Specifičnost endurance závodu je hlavně v tom, že člověk nesmí soukromnit. Když si tam člověk chce dokazovat, jak je rychlej před ostatníma, tak to většinou nedopadá dobře. So welcome in Belgium. As you can see behind me, the famous corner of Région de l'Eau Rouge, and we are here for the 12 hours of Spa Francorchamps in GT4 class. Spa? Meka motorsportu. Pokaždé, když má člověk se sem možnost vrátit, tak se sem rád vracím a užívám si každý kilometr na tom okruhu, který je docela dlouhý a má 7 kilometrů, což je velká výjimka v evropských okruzích, takže velká radost, že mám možnost se tady svést. Well, I like this track a lot, and for sure now one of my favorite tracks to drive on. The most challenging, I would say, is Blanchimont. It's a very fast corner, and I know that we all sometimes get a little scared there. Samozřejmě je to trošku změna oproti tahačům, ale jsem na to zvyklý. Zažil jsem tyhle kvalifikace, kdy jsme jezdili v rychlých autech, nebo mě rychle auta předjížděli a neměl jsem s tím žádný problém. I started with this team, MFT, about 2 years ago with Ludovic Pez, and then we have been working ever since together. And then when we merged with the Buggyra, but when we met, we really clicked right away. And then I really connected with the girls, and I want to really encourage women to get really involved into this kind of sports because they are really good at it. Tak měřený trénink, myslím si, že super. Druhé místo, nečekal jsem to, protože je to náš první endurance race. Specifičnost endurance závodu je hlavně v tom, že člověk nesmí soukromnit. Ve spotřebě pneumatik, ve spotřebě paliva, v časech, co jezdí. Není důležité jezdit rychle, ale musí jezdit stabilní, průměrný nějaký čas, aby člověk neničil pneumatiky, aby jsme neodpadli za 4 kola, anebo aby jsme neprojeli veškeré palivo, který na ten daný stint máme. Celý tým si musí pomáhat navzájem, není to jenom o jednom člověku. Když si tam člověk chce dokazovat, jak je rychlej před ostatníma, tak to většinou nedopadá dobře. I am very happy. P2. Fully locked up. So I started today's race. It was really good. I did an hour and a half, more or less. I'm not exactly sure, but it was my first time going that long driving. So I think I was pretty consistent, and I was happy with how I did. Alča to perfektně rozjela, ukázala se jako opravdu vytrvalostní jeskyně, jela krásné časy. Měl jsem možnost předjíždět, jak GT4, GT3 dokonce jsem předjížděl. Zavzpomínal jsem na staré časy, kdy jsme jezdili vytrvalostní závody a 2 hodiny jsem v tom seděl, takže já jsem si to užil od prvního do posledního kola. Dneska jsme měli situaci v podstatě, kdy do závodu vstoupily hned 2 nehody, přičemž místo safety caru v tomto závodě je zpomalovací fáze kódu 60, kdy auta vlastně musí zpomalit na 60 km za hodinu. Při kódu 60 se nesmí tankovat v podstatě plná kapacita nádrže, ale jenom její polovina. A samozřejmě, když auta jedou 60 km za hodinu, tak je lepší využít této strategie, kdy vlastně ztrácíte o to méně času při té zastávce a vlastně my jsme to udělali obráceně dneska. My jsme zůstali na trati a využili jsme z toho, že jsme prodlužovali driving stint jezdců, hlavně Adama, kterého jsme využili na maximum
a v podstatě vždycky jsme vyjížděli nádrž do maxima, aby jsme při zelené vlajce využili zase naši velkou kapacitu nádrže, což je 120 litrů. A v konečné fázi ta strategie vyšla na výbornou, protože jsme ušetřili v podstatě jeden pitstop zbytečný. Tak bohužel předčasný konec ukončila nehoda v závodě. She came back and she was crying, so I gave her, first thing I did was give her a hug. She was focusing about the car, but I told her to not focus about the car and to focus if her body's okay. Don't cry. So I was surprised, and it was a big crash, so I was hoping, checking if Yasmin was okay, and we just finished medical and she's okay. I just put throttle too early. Yeah, I just lost control of the car and I was on the wrong place and the TCR just hit me in the front. Yeah, I appreciate her being there. Of course, she's my twin sister. Normally, he can see you. Just, it's not your fault. I'm sorry for you, for the race. I got to talk to the team manager because the driver is in the hospital, and he told me that the car that was in front of him braked after I spun, and to avoid crashing into him, he crashed into me. So hopefully he's okay, and I feel fine, obviously a little shaken. Of course I am afraid because I'm close to the girls. I know their father as well, the whole team, and we love them. It's not just a pilot, it's a person. And every single pit is the same thing. First reaction, I was a little bit upset, obviously, but yeah, definitely you'll see me back in a race car. So the race is over. A bit earlier than expected. With the incident, the driver explained it already, but what we can retain is the strong performance of the girls because they just learned the track. They really delivered really fast. Strategy was really good, all the team worked well. So this is the positive we have to retain for this weekend.